Tak už je to velký zážitek, zatím si to užívám, měl jsem to teď doma na pár hodin a všechno proběhlo v pořádku a jsem rád, že to tady a teď jenom ty příjemný chvíle nastávají. Jsem rád, že to můžu tady ukázat všem známým a všem lidem tady nakladně a vyrůstal jsem tady a jsem rád, že to si můžu přes ukázat. Asi to možná vypadá, že asi moc spát nepůjdu, ale bohužel ty pravidla jsou takový, že ve 12 noci vám to vezmou a potom vám to dají až ráno. Takže asi jakoby v noci se s tím moc blbnout nedá, ale myslím si, že asi ta noc bude náročná i tak, i bez toho a mám jakoby soukromou takovou party připravenou, tak asi to bude dlouhý. No. Jsme to na zahradě u našich doma a bylo tam pár známých, takových blízkých a určitě i v bazénu jsem to měl na chvíli, takže opravdu zatím se to užívám a doufám, že všechno klapne teďko a všechno bude v pořádku. No, Voraz nepřijede, jede už v Americe a kluci zatím taky ještě nebyli, ty přijdu až večer a je tady jenom Ondra Pavelec, Jirka Tlustý z těch známých a jinak jsou skoro všichni pryč. Ne. Asi ne to největší dojímání, že jo, je hned po tom zápase, kdy oni tam byli u toho a mohli u toho být, takže tam asi nějaký ty sezle padly. Se z toho může i pít a myslím si, že asi, že bude a asi něco proběhne, ale vždycky u toho, jakoby to pravidlo je, že vždycky u toho musím být já, vždycky buď já to musím jakoby nalévat, anebo prostě být v velký blízkosti. No.